Dobrý den. To je můj telefon. Člověk to dělá především pro sebe, protože z toho má dobrý pocit. Je to lepší, než se připojit k dražbě zlých skutků. Není malý a velký podíl pomoci, prostě je pomoc. Já myslím, že nyní se budeme dělit čím dál tím víc. Zemědělská zvířata nám toho mnoho dávají, tak jim taky pojďme něco vrátit. No, protože si musíme pomáhat. Vždycky. A za jakýchkoliv okolností. Běžte na www.dražbadobrýskutku.cz.